Dobré ráno, pokoj vám všem, milé sestry a bratři a milí přátelé. Mě udivilo, že některé sbory dneska zrušili bohoslužbu. Jsem se dozvěděl, uvažuji tak, že štědrý večer, když připadne na neděli, takže je potřeba být s rodinou. A můj postoj je jiný, já mám jiné myšlení, dovedu pochopit důležitost rodiny a dovedu pochopit, že někteří odjíždí třeba do jiných měst navštívit širší rodinu. Na druhou stranu, kdy je lepší oslavit pána Ježíše jako narození jeho právě v den, kdy se ty jeho narozeniny slaví. My víme, že ten 24. prosinec je jako lidma ustanovené datum. To není nic z Bible, co bychom věděli, že tehdy to bylo. Ale celý svět, s výjimkou pravoslavných a etiopských a některých dalších křesťanů, celý svět si připomíná Kristovo narození na 24. prosince a v ten den čtou: Dnes se vám narodil Spasitel Kristus Pán v městě Davidově. A proto jsme bohoslužby nezrušili a jsem rád, že jste přišli, abychom společně oslavili Pána. A že náš sbor není prázdný, ale že opravdu tady smíme být. A chápeme, že neděle, zvlášť když padne na 24. prosince, je dobrý čas se sejít a připomínat si a oslavovat Pána Ježíše. Čím ho teda oslavíme? Já ani vy nemáme rádi takové ty nasládlé vánoční řeči nevykreslujeme Vánoce jako idylku mladé rodiny a děťátka, a zvířátek a klanějících se mudrců. My nejsme fixovaní na kapry a stromky a dárky a svíčky a jiné symboly Vánoc. To všechno pro nás jsou dekorace, ale nám jde o Krista. A my jsme učedníky jeho, jsme učedníky pána Ježíše, on je pro nás středem a Vánoce jsou jenom období, k jeho vyvýšení. Od Pána Ježíše se chceme v každé situaci učit a my ho oslavíme tím, když ho necháme zjevit se v našich životech a taky v našem sboru. Tak se pojďme naučit z vánočního příběhu nějaké důležité lekce a důležitý postoj, který přinese mnoho ovoce v našem pozdějším životě. Budeme dneska mluvit o změně. Jak je důležitá a o postoji, který potřebuje každý boží služebník. Narozením Pána Ježíše Krista přišla na svět obrovská změna. Ne, že by do té doby svět nevěděl o Bohu, věděli o něm. Ne, že by nebyly známé písma Starého zákona, byly známé, ale narozením Pána Ježíše Krista přišel na svět Spasitel. Do té doby. Lidé nemohli se svým hříchem nic víc udělat, než obětovat za ně zvíře a doufat, že jim bude dána milost. Pane Ježíš, když ležel v těch jesličkách na krmení dobytka jako děťátko, tak už tehdy byl spasitelem, ale měl teprve vyrůst a přinést spásu svou smrtí. Kdo si řekl, že při pohledu na jesle musíme vidět i kříž. A to je veliká pravda, protože Pán Ježíš Kristus přišel na svět, narodil se jako děťátko s tím záměrem, aby i zemřel za nás. A to je ta obrovská změna, která do té doby tu nebyla. Do té doby nebyl žádný, kdo by zemřel za naše hříchy a vzal je na sebe. Kristus to udělal. Jeho příchodem přišel na svět Spasitel, který může každého člověka zachránit z hříchu. My jsme tu před chviličkou slyšeli v svědectví dvou lidí, kteří žili život možná horší než průměrných lidí. A přesto našli Spasitele v Kristu a jejich život je jiný, změnil se. Všechno to, co o Vánocích čteme a, a slyšíme z Bible, byl plán. To byla součást plánu na vykoupení mě a tebe z vín, které jsme vůči Bohu i vůči sobě navzájem napáchali. Evangelista Lukáš v Biblii tu změnu vypisuje úplně od začátku. Popisuje, jak se Zachariášovi a Alžbětě, dvěma starým lidem, kteří už neměli šanci, aby se jim narodilo dítě, jak jim se zjevil anděl a zvěstoval jim, že budou mít syna, později nazývaného křtitel. A v šestém měsíci toho Alžbětina těhotenství byl anděl Gabriel poslán od Boha do galilejského města, které se jmenuje Nazaret, k paně zasnoubené muží jménem Jozef z domu Davidova. Jméno té pany bylo Marie i vešel k ní a řekl, buď zdráva milostí obdařená, pán je s tebou. Ona však byla tím slovem velmi rozrušená a uvažovala, jaký je to pozdrav. A anděl jí řekl, neboj se Marie, neboť si nalezla milost u Boha. A hle tníš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Ten bude veliký a bude nazván synem nejvyššího. A pán Bůh mu dá trůn jeho otce Davida. Na věky bude královat nad domem Jákobovým a jeho království nebude konce. Marie řekla andělovi, jak se to stane, vždyť nepoznávám muže. A anděl jí odpověděl, duch svatý, tě, duch svatý přijde na tebe a moc nejvyššího tě zastíní. Proto také to svaté, co se z tebe narodí, bude nazváno syn boží. Hletvá příbuzná Alžběta, také ona počala ve svém stáří syna, a toto je šestý měsíc té, která je nazývána neplodnou, neboť u Boha nebude nemožná žádná věc. Marie řekla: Hle, jsem pánova otrokyně, nechť se mi stane podle tvého slova. A anděl od ní odešel. To je příběh, který Lukáš zaznamenal o té obrovské změně. A ta změna se dotkla teď v té první fázi Marii na života. Ale později se dotkla životů mnohých a mnohých a taky životů nás. My jsme tu dneska živí světkové, že se Pán Ježíš narodil, že jsme v něho uvěřili a on změnil náš život. V nás se stala změna. My jsme zažili něco, co jsme neznali předtím a teď máme. Hned první dva verše toho příběhu jsou velice zajímavé. Ve dvou verších je tady třikrát slovo jméno, řecky onoma. A je tu šest jmén dohromady. Gabriel, Galilej, Nazaret, Jozef, David, Marie. To nám něco říká. Ty detaily ukazují, že Bůh přesně ví, koho pro svůj záměr povolává. Ví jeho bydliště, jeho stav, jeho rodinný původ, všechno. Pán Bůh potřeboval pro svůj záměr jednu specifickou ženu Izraelku, už zasnoubenou ale Panu. A tu našel v Marii. A potřeboval ještě něco, co bylo velice důležité, a to vám prozradím až později. Co měla ona, co neměl jiné. A tak nám to něco říká, bratři a sestry, když si tebe Bůh povolává, tak on se nemýlí. On ví, proč si povolává zrovna tebe. On se ve svém povolání nemýlí. To byla jedna ředitelka v nějaké divčí internátní školy ve Spojených státech, já už jsem vám to možná vykládal, a někteří jste zapomněli, někteří jste tu nebyli, a ta ředitelka zavolala na místní vojenský útvar a říká, přepojili ji na zástupce velitele a, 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 říká, pane kapitáne, naše dívčí internátní škola pořádá taneční večer a tak bych vás chtěla poprosit, abyste příští čtvrtek nám poslali nějaké šikovné vojáky, aby naše děvčata měla s, čím, s kým tančit a prosím, aby mezi nimi nebyli žádní židé. A velitel říká, madam, dobře, spolehněte se, příští čtvrtek 6 je tam máte. A opravdu, 17:45 přijeli dva nákladňáky před školu, z nich vyskákalo 30 namidlených, nažehlených kadetů, samý černoši. Zděšená ředitelka volá na útvar. Pane kapitáne, tady se stala nějaká strašlivá chyba, nedorozumění. To nejsou ti chlapci, které jsem si objednala. Vážená paní, ty vojáky vybíral osobně velitel útvaru. A on, Leo Rubinstein, se ve výběru mužů do akce nikdy nemýlí. Jestliže se nemýlí ve výběru mužů, Leo Rubinstein, tak náš hospodin už vůbec ne. Jestli si povolává tebe, tak si tě povolává, protože přesně ty jsi člověk pro jeho záměr. On ví, co chce. Bůh má plán. A už předtím, to Marie nevěděla, začal svůj plán s Alžbětou. A nyní, když byla v šestém měsíci gravidity, pokračoval ve svém plánu s Marí. Bůh zamýšlel povolat nejprve staršího z těch dvou, Jana, aby byl prorokem, který připravuje cestu páně. A pak, pak Bůh zamýšlel povolat svého syna, aby zachránil lidstvo. Čili ta aktivita vyšla od Boha. Kdybychom to vzali termínem pošty, tak Pán Bůh byl odesílatel, Marie byla příjemce a Gabriel byl doručovatel. A tak děkujeme, že Bůh má plán, ne my. To je důležité. My si kolikrát myslíme, co my uděláme pro Boha. On má plán. On chce věci změnit a nám ten plán zjeví. Jestliže je něco v našich životech zamrzlé, zatuhlé, něco, co nejde dopředu, něco, kde jsme ustrnuli, tak náš otec má plán, jak nás odsud dostat. To platí i pro naše manželství nebo pro naši skupinku. Jestli jsme ve stavu, kdy to je pořád stejné, stereotypní, kdy tam není život, kdy to něco chce a my nevíme, co. Bůh má plán. Jestli i náš zbor šlape nějak na místě a potřebuje se dostat z nějakého bodu a nejde to. Bůh má plán, jak nás, jak vás, jak mě, každého jednotlivě, jak nás dostat dál. A jak za chvíli uvidíme, ten plán je v Ježíši Kristu. Když Gabriel navštívil Marii, řekl jí, co si o ní Bůh myslí. Buď zdráva, milostí obdařená. Pán je s tebou. A ještě některé rukopisy dodávají, požehnaná ty mezi ženami. Ona však tím slovem byla velmi rozrušená, čteme. A proč? Co by u na tom pozdravu mohlo tak velice Rozhodit. Ona patřila Bohu, ona mu byla věrná, a přesto sama o sobě nesmýšlela tak, že je zahrnutá milostí. Viděla sama sebe docela obyčejně. A to je v pořádku. Je lépe, když my, kteří věříme, sami sebe vidíme jako docela obyčejné a Bůh nás vidí jako neobyčejné než abychom my se viděli jako neobyčejné a Bůh nás viděl jako obyčejné. Marie byla fajn holka. Byla slušná, poctivá, zbožná, skromná, neměla o sobě přehnané mínění. To až mnohem, mnohem později lidé, kteří rádi uctívají jiné lidi, začali Marii uctívat a začali se k ní modlit, začali ji nazývat bohorodičkou a přinášeli jí oběti, a božskou úctu, a někteří to dělají dodnes. A to je chyba, to by se Marii nelíbilo, ona takhle o sobě nikdy nesmýšlela. A protiví se to i Bohu. Ale chci říct to, že jestliže nás Bůh povolává ke změně, například má pro nás nový úkol v životě, je normální, když se na to necítíme. Když si řekneme, to já nejsem ten pravý. Je v pořádku, když se považujeme za obyčejné, omezené lidi, protože takový taky jsme. Ale to, co je důležité, je, jestli nás Bůh obdařil milostí a jestli je s námi. A tohle přesně anděl Marii řekl. Jak jsme to tady četli? Buď zdráva, to byl běžný pozdrav, chajré, buď zdráva milostí obdařená, pán je s tebou. My si to kolikrát takhle říkáme v pozdravu, pán s tebou, přejem si to, vyznáváme to, ale taky si potřebujeme dát pozor, aby to nebylo nadužívané, aby se z toho nestal jenom takový, taková fráze, kterou už nic nemyslíme. Potřebujeme vidět v bratrovi a v sestře člověka, s kterým je pán. Tak mu to přejeme, tak se na něho díváme a tak si ho i vážíme. Čili anděl Marii řekl, neboj se, neboť si nalezla milost u Boha. To jinak znamená, že tvůj úkol opravdu bude nad lidské síly nebo nad tvé síly, ale on ti to pomůže zvládnout. Anděl jí řekl její úkol. Hle, otěhotníš a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. Což o to, zvládli to jiné přední, a zvládli to jiné po ní, že otěhotněli a porodili syna. To je normální touha většiny děvčat v určitém věku. Avšak tento chlapec nebyl zase tak jako jiné děti. Měl být synem Nejvyššího. Měl být králem nad Izraelem. Měl být zaslíbeným panovníkem z Davidova rodu. Jak by obyčejná, prostá dívka z Nazareta mohla přivést na svět takového krále? To by člověk sám nevymyslel a už vůbec by to nemohl sám zrealizovat. Já tím chci říct, že si myslím, že bylo v Maríně srdci, že by ráda měla někdy děti. Ale to, jak to přišlo, to bylo nečekané ta změna byla úplně, to bylo úplně jinak, než si to ona někdy představovala. Ona si myslela, že se vdá, že bude mít děti s Jozefem, což se později i stalo, ale Bůh přišel s nějakým náhlým, nečekaným plánem, s nějakou změnou do jejího života a řekl, budeš mít dítě, které nebude počato od muže a bude to syn Boží. A to je něco neskutečného pro člověka. Co to říká nám? Jestli Pán Bůh má plán pro náš život, tak ta Jeho touha už nějak je v našem srdci. Už když nám naznačí, tak to v nás rezonuje, že ano, něco takového jsem už tušil nebo už jsem to měl na srdci. Ale zároveň ten boží plán může ohodně přesahovat naše hranice a naše možnosti. Takže v nás zároveň vzbuzuje strach a zároveň i touhu. My to i chceme, i se toho bojíme. Rádi bychom, aby se to stalo, ale radši bychom, kdyby jsme to jenom viděli, kdyby to udělal někdo jiný. Takové bývají boží plány, když přijdou do našeho života. Ale klíčové k tomu, aby se to stalo, je, že jsme nalezli milost v jeho očích. Když se Bůh na nás dívá milostivě, když, když v nás má zalíbení, když je On s náma. Jestli to tak je, tak se to podaří. I když se stokrát necítíme. A jak jsem řekl, veškerá změna v našich životech, v našich rodinách, manželstvích, na skupinkách, ve sboru, veškerá změna je v Kristu. My jsme tu zpívali, všechna vláda, moc, Každé vítězství je tvé. A taky jsme vyznávali: Vždyť my zvítězíme v něm pro krev Beránka a slova svého svědectví. A to je přesně pravda, bratři a sestry. Ať čelíš v životě čemukoliv, jakoukoliv máš situaci, kde tušíš, že musí přijít změna, ale nevíš, jak na to. V Kristu je to řešení. Možná už jsme dneska příliš takový. Bych řekl, že musíme to přece, musí to přece nějak jít přes nějakého člověka, že ta změna. Jestli nám má někdo pomoct, tak ano, věříme, že nám pomůže pán, ale přece to musí přes nějakého člověka jít. A tak jdeme k lékaři nebo k psychologovi nebo, nebo k manželskému poradci nebo něco takového. Není to špatné, já proti tomu nejsem. Ale chybou by bylo, kdybychom spolehali. Že naše manželství zachrání manželský poradce a naše zdraví zachrání doktor a naše dítě, které má nějaké problémy, takže zachrání psycholog. To jsou nástroje, ale řešením je Kristus. On je ten, od koho je skutečné spasení a skutečná naděje a skutečná změna, která povede k tomu božímu dobrému. Jestliže skrze Pána Ježíše Krista je zachráněný celý svět, měl by snad být tvůj život zachráněný něčím jiným? Jestliže Kristus je spasitelem světa, mělo by manželství tvoje být zachráněné od někoho jiného? Jestli náš národ má být zachráněný, kdo ho může zachránit než spasitel světa? Protože není jiného spasitele. Písmo říká: Není jiného jména pod nebem daného lidem, skrze které bychom mohli být zachráněni. A Marie měla tohoto syna porodit. A já bych to rád vztáhl teďka na nás, na náš zbor. Pane Žíž je stále zachráncem světa. Je živý, o tom mi nepochybujeme. Ale my víme, že on je živý v nebi, že sedí na pravici svého otce. Ale my toužíme, aby on byl živý tu, aby, lidé, kteří ho potřebují z tohoto města, z vesnic, v kterých žijem, aby jeho viděli živého. A oni ho nejsou schopni vidět v nebi, protože jim chybí víra. Oni nečtou Bibli. Oni nejsou schopni vidět Pána Ježíše tak, jak my ho vidíme jako očima víry. Svět ho potřebuje vidět a vidět ho může v nás. My nemůžeme být celý život těhotní a skrývat to embryo někde v bříšku. My potřebujeme dozrát k tomu, aby se Pán Ježíš taky narodil v našem zboru a v našem, v našem, životě, aby byl vidět jako, jako skutečný, reálný uprostřed nás. A Já bych chtěl, abychom otěhotněli novým očekáváním. Aby dneska na nás sestoupila ta sláva Páně a aby se něco stalo v našem duchu, že toužíme, aby po určitém době, tak jak těhotenství trvá, aby Kristus byl zjevený uprostřed nás. To je něco, po čem touží toto město a neví o tom. To je něco, co potřebují lidi, kteří žijou kolem nás a neví o tom. Oni jenom něco hledají, ptají se jaký jsme vlastně lidé. Co nás vlastně čeká? K čemu je tento život? Oni mají otázky, ale nevědí, že Kristus je ta odpověď. Oni ho potřebují vidět. A my jsme lidé, na kterých ho mají vidět. Na mě, na vás, na našich vzájemných vztazích, na tomto sboru, na tom, co děláme a budeme dělat, na změnách, jakýma budeme procházet, na nás potřebují vidět Krista. A já bych byl rád, abychom byli dneska v roli té Marie, která otěhotněla z Ducha Svatého a porodila Spasitele. My nepřivedeme na svět žádného jiného Ježíše, ani nepřivedeme ho zpátky z nebe, aby chodil mezi náma v těle. Vy víte, jak to myslím. Přeju si a toužím potom, aby byl vidět v nás, aby jsme mu dali v našem životě prostor. Aby to nebylo to, že on bude v našem životě přítomen, ale, ale jako nenarozený, jako, jako maličký, jako nevýrazný. Chtěl bych, aby on byl v našem životě přítomen jako ten vedoucí, jako ten, který říká, co se bude dělat. A tehdy, když mu dáme prostor ve svém životě, on bude zjevený skrze své tělo, skrze nás. A bude to pro jeho slávu. Celá ta struktura toho, jak to Lukáš napsal, je úžasná. To je 10 veršů od 28. k 38. A je tam napsáno, že anděl vešel k Marii, pozdravil, vyřídil jí boží slovo, odpověděl na otázku a odešel. Takhle by měli i proroci fungovat. Přijít, slušně pozdravit, vyřídit proroctví, pokud jsou nějaké dotazy, zodpovědě dotazí a odejít. Takhle přišel posel, anděl Gabriel tohle vyřídil Marii a uprostřed všeho toho příběhu, to nejdůležitější, co tam je, a je to úplně symbolické, je, že uprostřed je Ježíš. Dáš mu jméno Ježíš, ten bude veliký a bude nazván synem Nejvyššího. A pán Bůh mu dá trůn, jeho otce Davida. Navěky bude kralovat nad domem Jákobovým a jeho kralování nebude konce. A dokonce, i když odpovídal Marii na otázku, tak nezapomněl doplnit: Proto také to svaté, co se z tebe narodí, bude nazváno Syn Boží. Pořád je tam v centru toho příběhu Pán Ježíš jako Syn Boží, jako král, jako ten veliký, jako ten, kterému patří trůn. A který bude navěky královat nad domem Jákobovým a jeho království nebude konce. A tak stejně by měl vypadat i náš život. V prostředku toho všeho, co jsme a co děláme, by měl být Kristus. A jestli není, tak něco děláme špatně a náš život je nevyvážený. V prostředku tohoto textu je Ježíš. V prostředku našich životů je Ježíš. A v prostředku našeho zboru je Ježíš. A jestli to tak nebude, tak jsme na omilu a jsme zmatení, nejsme křesťané, jak bychom měli být. Já bych byl moc rád, aby, aby to tak bylo v našem sboru, že Ježíš Kristus bude uprostřed všeho, co děláme, uprostřed všeho, na co myslíme, uprostřed všeho, o co usilujeme, aby On byl zjevený lidem a mohli v Něho uvěřit a mohli od Něj být spaseni. V loňském roce dva bratři prorokovali, že je Boží milost nad naším sborem. František Apetauer a potom Lumír Folvarční. Jestli je to tak, a já vím, že je, pak nás jako sbor čeká změna. Čeká nás úkol, který nedokážeme naplnit z vlastních sil: přinést tomuto světu Ježíše. Ale nejenom zvěst o Ježíši, nejenom slovo o Ježíši. My máme lidem přinést, jak si. Ježíše jednajícího v nás, Ježíše živého uprostřed nás. A to je nad naše síly, že? Ani nevíme, jak do toho. Nevíme, co s tím. Jak se to stane? Ptáme se spolu s Marí, jak se to stane? Vždyť nežijí s mužem. Marie se správně držela zásady, že spár s mužem bude až po svatbě. Ona byla zasnoubená, ale nebyla. Ještě vdaná. Jak by mohla porodit dítě, když je panou a chce zůstat panou? A jak se v nás může Pán Ježíš projevit, když nežijeme, jak bychom měli? Zkoušeli jsme to a nejde nám to. V božích plánech a úkolech, které On nám dává, často narazíme na to, že to nejde. Nedá se to udělat. Marie udělala upřímnou věc. Zeptala se: Jak se to může stát vždyť? Je tu překážka, je tady problém, je tady nějaká nemožnost. A pro nás to znamená, i my se ptejme. Když nám něco není jasné, ptejme se pána. On rozumí našemu zmatku. Je lepší se zeptat, že nerozumím. Než zkusit to udělat svým způsobem, nějak si poradit. Kdyby si Marie nějak poradila, aby otěhotněla, tak to by skončilo katastrofou. Náš příběh je celý protkaný klíčovými prohlášeními. A na jedno z nich právě teď narážíme. Neboť u Boha nebude žádná věc nemožná. Jestli se má narodit paně dítě aniž by se dostala do styku s mužskou spermí, je to nemožné. Každý biolog, každý doktor vám řekne, to se nemůže stát, protože se musí spojit dva, jak bych řekl, dvě DNA, dva, dvě sady chromozomů. Z jedné to nevznikne. Ale u Boha nebude žádná věc nemožná. Jestli se v nás má narodit Kristus, přestože jsme, jací jsme, tak je to nemožné. Ale u Boha není žádná věc nemožná. A to je podstata naplnění těch božích plánů v našich životech. Je to nemožné, samá překážka, ale podaří se to, protože Bůh nám pomůže. Nemožné věci pro nás, možné pro těba zpíváme v jiné písni. Myslím si, že ani Marie z toho nebyla moc moudrá, když jí to anděl vysvětloval, jak se to může stát že počne syna. Anděl jí to totiž vůbec nevysvětloval nějak technicky. On řekl, duch svatý na tebe přijde, moc nejvyššího tě zastíní. Jak tomu rozumět? Ona neměla zkušenost a málo kdo měl nějakou takovou zkušenost. Ale nevadí. Anděl neustále obracel pozornost ne na to přesně, jak se to stane, ale co se stane že se z tebe narodí to svaté a bude nazváno syn Boží. A tak jestli my bratři a sestry, teď je taková doba, že jo, očekávání přelom roku, bude nový rok, budou nové věci. Jestli v nás má se narodit Kristus, tak nevíme jak na to, ale on ví jak na to. Marie to uzavřela takto. Věděla, že jí v životě čekají změny, nevěděla přesně, jak se to může stát, bylo to nad její chápání, ale věděla, kdo je. Ona řekla, hle, jsem pánova otrokyně. Tím chtěla říct, vím, že já patřím pánu. To bylo její, její identita. Ona věděla, kdo je. Vím, že patřím Bohu. Vím, že jsem Pánova. A proto, co z toho vyplývá, ať se mi stane podle tvého slova. To je důležité. Víš, kdo jsi? Víš už, jestli jsi sám svůj, anebo patříš už Pánu Bohu? Jestli jsi sám svůj, tak nebudeš ochotný naplnit jeho vůli. Řekneš, to je nemožné, to se nedá. Ale jestli jsi svůj život už dal Bohu, tak jsi v jeho rukách. Co se o sebe bojíš, když on za tebe převzal garanci? Ať se mi stane podle tvého slova. A to byla ta vlastnost, kterou Bůh hledal a kterou našel u Marie a proto si ji vybral k tomu úkolu. Bylo určitě mnoho zasnoubených panen v lidu izraelském v těch dobách. Ale Marie měla ten postoj: Já jsem pánova otrokyně, ať se mi stane podle jeho slova. Byla ochotná udělat, co Bůh po ní chce. A proto si ji mohl použít k tak zvláštnímu úkolu. Tak na závěr řekněme, že Bůh pro tebe má nějakou změnu. Chce ve, tvům, ve tvém životě splnit nějaký svůj plán. Změna bývá často náhlá a nečekaná. Pán Bůh ji dlouho připravuje a pak ti ji představí. Uvede tě do nějaké situace a vyvoluje si, koho chce. A řekněme, že si vyvolí zrovna tebe. Co mu řekneš? Naše první reakce bývá: Nejsem na to, mám nedostatky, to nemůžu být já. Druhá reakce je: Jak se to může stát? S podtitulkem: Vždyť je to nemožné. Ale v podstatě se vždycky člověk musí rozhodnout. Bůh přijde. S plánem pro tvůj život, se změnou do tvého života. Jestli volá tebe, tak to nedělá proto, že by tě chtěl škádlit nebo jenom zkoušet. Volá tě proto, že to myslí vážně. Jestliže pro něj není žádná věc nemožná, tak není nemožná ani ta věc, před kterou zrovna tebe staví. A musíme se rozhodnout. Pokud jsem jeho služebníkem, Ať se v mém životě naplní, co ty chceš. Učedník je ten, kdo chce změnu. Kdo nechce zůstat stále stejný, protože učit se znamená něco nového. Učit se znamená jít dál. Kdo se chce měnit do podoby svého pána, to je učedník. A tak se rozhodněme. Řekneme taky to stejné, co řekla Marie: Pane, já patřím Tobě. Ať se mi stane podle Tvého slova. Kdo z nás to bude ochotný takhle se rozhodnout a takhle Bohu říct svoje ano, můžete očekávat, že ve vašich životech se budou dít změny a budou to změny k dobrému. Neříkám, že budou vždycky příjemné a lehké, ale budou to změny, které si bude přát Bůh. A to je smysl života. Tak kdybych to měl ukončit nějakýma třema modlitbama, tak bych chtěl především děkovat, že plán má Bůh, ne my. My přesně nevíme, kam máme jít a co máme udělat a jak máme změnit věci. Nevíme to ani pro svoje soukromé životy, nevíme to ani ve sboru. Ale Bůh má plán. Má ho přesný. Ví, co chce, ví, koho na to chce, ví detaily. On to je, kdo chce ustanovit své království. My se někdy tak tváříme, jako že chceme spasit svět, ale my jsme to jenom převzali. Bůh je ten, kdo chce ustanovit své království. Pane, děkujeme ti za to, že ty jsi skutečně ten Bůh, který děláš první krok. Děkujeme, že jsi poslal svého syna, když o tom žádný z lidí nevěděl ani netušil. Děkujeme, že spása vyšla od tebe, ne od nás. Děkujeme, Otče, že jsi svého syna poslal a my si to dneska můžeme připomínat v tento výjimečný den že se nám narodil spasitel ze tvé vůle a ze tvého plánu. A děkujeme, pane drahý, za to, že skrze nebo díky tomu, že ty jsi to naplánoval a uskutečnil, že díky tomu můžeme být spaseni i my. Amen. Ale ještě bych chtěl, abychom si jednu modlitbu vzali do srdce. Modleme se, aby opravdu byl Pán Ježíš veliký. Tady v tom textu jsme čtli, ten bude veliký a bude nazván synem nejvyššího. Já bych chtěl, aby pán Ježíš byl veliký v našem sboru. Aby lidé neříkali, je tady vynikající apoštolská církev. Aby neříkali, jsou tam skvělí lidi. Nebo aby neříkali, mají výborné programy. Já bych chtěl, aby říkali, mezi nimi je veliký Ježíš. A to je něco, to je úkol, to je něco, co chci, aby se stalo, aby, aby v nás neviděli nás, ale aby v nás viděli Krista. Aby jsme mu dali ten prostor, aby jsme mu řekli, pane, jsem tvůj, udělej se mnou, co se ti líbí, podle tvého slova se mnou udělej. Věřím, že to je náš úkol i pro příští rok. Že on se chce zjevit. Už bylo dost toho, že jsme nějak žili díky Bohu, že nám dával milost, ale, ale nechceme zůstat stejní. Chceme být víc jako on. Chceme, aby on byl víc zjevný uprostřed nás. To je poselství Vánoc, že se. Narodil spasitel. Jestli jsme tu dnes, v tento vánoční den, tak chtějme, aby se opravdu narodil, zjevil, přišel, živý mezi náma. Tak pojďme se ještě za toto pomodlit spolu. A jestli to budeme myslet upřímně, on to do našeho srdce nějak vloží a v našem sboru to nějak udělá. Já nevím přesně jak, ale věřím mu. Pojďme se ještě modlit, abychom našli milost a Bůh si nás použil, aby byl Pán Ježíš jaksi veliký uprostřed nás. Náš Otče v nebi, jsme tady v podobné pozici jako ta Marie. Jsme obyčejní lidé, máme za sebou výhry i prohry a víme, že nemůžeme některé věci udělat. Nemůžeme dokázat, aby tvůj syn byl skrze nás veliký. Ale říkáme ti ano a říkáme, že jsme tvoji služebníci, že nepatříme sami sobě, jsme otroci tvoji, jsme tu k tobě k dispozici a pane, modlíme se, naplň s náma své slovo učiň prosím to, aby byl Pán Ježíš veliký uprostřed nás, aby byl veliký v našem sboru, aby byl veliký v našich životech a rodinách. Pane drahý, prosím, učiň to, abychom mohli projít sami za sebe i celý náš sbor procesem změn. Na jejíž konci ty budeš větší než si dneska. Toužíme potom, pane, aby tobě vzešla všechna chvála aby všechno v tomto sboru vyústilo ve tvoje vyvýšení. Prosím, pane, učiň to s náma. Amen. Děkuji. Věřím, že Pán Bůh slyšel tuto modlitbu a že bude jednat podle svých plánů, které s náma má.